Ahoj všichni, vítám vás u dnešního videa. V tom se společně podíváme na největší nůž společnosti Hydra Knives. Jmenuje se Stygian. Jdeme na to. K tomu názvu nože Stygian se pojí taková historka, respektive je to založený na řece Styx, která podle řecké mytologie spojuje svět živých se světem mrtvých, neboli s podsvětím, kde vlastně sídlí Hades. No a ten nůž má spojovat taktické prvky spolu s outdoorovými bushcraftovými prvkama a právě proto se jmenuje Stygian, jelikož spojuje vlastně tyhle dva světy. Než se na ně podíváme, pojďme si říct něco o pouzdru, ale taky o tom, co vlastně dostaneme spolu s tím nožem. Kromě toho, že dostanete poměrně rozparádní nůž s pěkným kydexovým pouzdrem, dostanete i krabici plnou věcí. A najdete tam například parakord na protažení, najdete tam 2 nášivky, najdete tam další věci, které určitě oceníte, jelikož jsem rád, že společnost, jako je právě Hydra, nám k těm nožům dává i něco navíc. Jelikož samozřejmě ty nože jako takový nejsou úplně levný, ten nůž stojí konkrétně kolem 5700 korun, takže je super, že tady dostaneme něco navíc. No, pojďme se podívat na to pouzdro, pojďme se na něj trošku zaměřit. Co vás tady zaujme? Zaujme vás celokydexová konstrukce, kompletně celá, pěkně opracovaná, nikde žádný ostrý hrany, zkrátka je to hezký. A máme tady takovýhle kydexový závěs, nebo kydexový prvek, na kterým je nylonový závěs. Ten nylonový závěs je tuhej, ale funguje to hezky v tom, že vlastně vy, když budete mít ten nůž někde u pasu a potřebujete se k němu dostat a máte tady třeba bederák, tak si to vlastně můžete takhle odtáhnout a ten nůž si v klidu vytáhnout ven. Což je za mě naprosto takový dobrý prvek, který tady máme. Další prvek, který se mi moc líbí, je ten aretační šroub. Ten funguje tak, že čím vejš my si ho umístíme, tím líp ten nůž v tom bude držet. On v tom drží dobře i normálně, za normálních okolností, nicméně je to vlastně redukce toho sevření toho nože jako takového. Takže tam jde o to, že když půjdete třeba městem, to říkám rád, tak si to úplně zajistíte, aby vám ten nůž nikdo nevytáhnul, zároveň potom, když vlítnete někde do přírody, tak si to povolíte, aby to šlo zkrátka vytahovat dobře. Pouzdro je samozřejmě samosvorný a krásně nám ten nůž jistí. Máme tady takovýhle průřezy, ty potom slouží k protažení moléčka, můžete si ten závěs sundat, buď to úplně, prodám si to moléčkem, někam si to umístit, anebo samozřejmě si ho přehodit na druhou stranu, takže praváci, leváci, za mě úplně krásný. Co se mi líbí, dole standardní odtokový kanálek a takový laserový vypalování ty jejich značky, vlastně toho hexagonu jako takového, který oni používají. Tak, to by bylo asi o pouzdru všechno, respektive dalo by se o tom říct další věci, ale pojďme se podívat konkrétně na ten nůž, protože ten tady určitě zajímá všechny nejvíc. Ta konstrukce je opravdu mohutná. 655 gramů, to nemá jen tak nějaký nůž. Tady my máme krásných 655 gramů plný hmotnosti na používání, který budeme chtít. Celková délka 31 cm, 18 cm má jenom čepel jako taková. Standardní nože mývají třeba 20 cm, tady máme 18 cm jenom čepel, 13 cm jsou potom ty střenky, ta rukojeť jako taková. 5 mm tloušťka čepele, hmotnost, jak jsem říkal, je 655 gramů, výška 42 mm. Pojďme se podívat na nějaké další věci. Kvalita zpracování je tady asi jasná, je to Hydra, takže všechno pěkně opracovaný, nemáme tady nikde žádný ostrý hrany, které by nás nějakým způsobem vytáčely, hezky se s tím manipuluje, pěkně se s tím funguje. Co se týče té čepele, 18 cm, 5 mm na tu šířku, té páteři, nahoře vroubky pro zapření palce, pro nějakou práci, když budete potřebovat třeba se zapřít v okamžiku, kdy budete chtít něco přeříznout tohle s tou částí, nebo samozřejmě, když budete dělat něco jemnějšího, ten už si potom můžete chytnout, jak chcete. Ta čepel je opravdu robustní na takovouhle práci, za mě úplně v pohodě. Jedná se o drop point tvar, maličko mi to připomíná kukry právě tím s tím vybráním tady vzadu a ta čepel jako taková je velice víceúčelová, takže ji opravdu můžete používat na sekání, štípání, řezání, ale zároveň i nějakou jinou činnost, například práci s masem a tak dál. To už potom záleží na vás. Výbrus tady máme prakticky až potom, dejme tomu v 1/3. Nemáme ho až od začátku, tady to máme vlastně plochý, standardní v té tloušťce a tady potom máme na konci dutý výbrus. Co se týče materiálu, máme tady N690C, což je velice dobrá ocel. Krom toho, že je standardně zaklena na nějakých 61 HRC, je ještě kryokalená. To znamená, že se po zaklení vezme, ponoří se do tekutého dusíku a díky tomu to vytvoří ještě maličko lepší strukturu té ocely a trošičku líp to ještě drží. BLR N690C je samozřejmě německá ocel, má vysoký obsah uhlíku, chromu
kobaltu a tak dál, takže je odolná vůči korozi a velmi odolná vůči používání. Líbí se mi černá povrchová úprava, jedná se o black powder coating, který samozřejmě není věčný. V okamžiku, kdy s tím začnete dělat nějakou hrubší práci, tak to pomaličku z toho začne slejzat. Udělá to takovou patinu, kterou osobně mám rád na nožích, nikdo ji nemusí mít rád, ale já mám rád, když na těch nožích vidět, že se s nima něco dělá, takže tady takhle pěkně zvládnutý. Potom brusnej choil, nikde žádný zoubky, full tank konstrukce, zkrátka to, co bychom potom od toho nože čekali. Když se přesuneme ke střenkám, ty v tom případě jsou udělaný z G10, podložený touhle s tou oranžovou vrstvou, aby to bylo pěkně vidět, zkrátka, že vám to někde spadne, když to bude ležet, bylo by to celý černý, nemusí to být úplně dobře vidět, tady krásný oranžový rozlišovák a samozřejmě vroubkování a 3D tvarování tak, aby to do té ruky vždycky dobře zapadlo a vy byste s tím mohli fungovat tak, jak byste chtěli. Hluboký first finger groove, co se týče vyvážení, tak tady se nevyhneme tomu, že to máme převážení na předek, nicméně není to tak děsivý, zhruba někde u té záštity je prakticky ten bod toho zlomu. Takže nemáme to na tom prvním prstu, ale kousíček před ním, což u takhle velkého nože je asi naprosto logický. To tvarování potom je 3D tvarování, udělané tak, aby to bylo co nejvíc anatomický, udělané tak, aby vám to v té ruce pěkně drželo, zároveň, aby se to nevyklouzlo, i když budete mít třeba mokrý ruce, spocený nebo nějaký bahna a tak dále. Dále potom pěkně takhle svažený dolů a tady otvor pro protožení parakordu, který, jak jsem říkal, k tomu dostanete, a zároveň tady máme takovou údernou plochu, když bychom potřebovali někde něco rozbít, někam se skrz dostat a tak dál. Přátelé, ten nůž Stygian od společnosti Hydra za mě hodně univerzální, ale opravdu takový skoro mačetový nůž a jak jsem říkal, můžete ho najít u nás na stránkách Top Army Shopu. Dole v popisku videa, jako vždycky, je na něj odkaz. Přátelé, to bude pro dnešek všechno. Děkuji moc za pozornost, mějte se krásně a někdy příště u dalšího videa. Ahoj.